Ahoj všichni, vítám vás u mého úplně prvního videa o Star Stable Online. Já jsem Stefany a dneska vám chci představit tuhle hru, říct vám pár zajímavostí a taky se podíváme na některé vtipné faily, které k ní patří. Star Stable Online je online hra, kde se staráme o koně, prozkoumáváme velký svět Jorviku, plníme úkoly a závodíme. Je to hra hlavně pro milovníky koní, ale taky pro každého, kdo má rád dobrodružství a příběh. Hra vyšla už v roce 2011 a vytvořilo ji švédské studio Star Stable Entertainment. Hraje přes 20 milionů hráčů z více než 180 zemí, což teda nevím, jestli je úplně pravda, ale tady tohle jsem našla. A našla jsem ještě informaci, že denně hraje 40 000 hráčů a v roce 2017 měla hra asi 12 milionů registrovaných hráčů, z nich asi 500 000 hrálo pravidelně. Každou středu v týdnu jsou pravidelně aktualizace zahrnující nejen grafické updaty, ale i úkoly hlavní i vedlejších dějových linií, nová plemena koní, itemy, výstroj pro koně ISC a podobně. Ve Star Stable najdeme 40 plemen koní. Z velké většiny se jedná o reálná plemena koní a poníků, menší množství pak o plemena smyšlená. Některá smyšlená plemena jsou takzvaně magičtí koně, kteří mají schopnost změnit svůj vzhled. Jorvik Shilling jsou základní měnou hry. Hráče získává plněním úkolů a účasti v závodech. Shillingy poté slouží k nákupu itemů. Star Coins lze získat zakoupením prostřednictvím reálné měny či z kódu, které Star Stable Team vydává ke zvláštním příležitostem. Hráči, kteří mají zakoupené dlouhodobé členství, pak 100 Star Coins získávají pravidelně jednou týdně. Hra je zdarma do 5. levelu. Pro zpřístupnění dalšího úkolu a oblasti si musíte zakoupit členství pojmenované Star Rider. To lze zakoupit na určitou dobu či jednorázově jako Lifetime Membership. Já sama hraju SSO už 11 let a hraju to pravidelně, akorát ty eventy jsou furt to stejný dokola a jediný, co dělám, tak dělám outfity a kupuju koně, jo. Takže pro mě jako pro staršího hráče už to takový wow a kouzlo nemá. Já vlastně, co můžu říct o téhle hře, tak mě celkem mrzí, kam se to dostalo, i když má to hodně velký posun. Vlastně graficky koníci jsou úplně jako paráda, to jako neříkám nic, ale co se týče už toho masivního tlačení setů a často nových koní, prostě musíte mít nadupanou peněženku, abyste si kupovali Starcoiny, jo. Prostě questy žádný nemáme. Myslím si, že hlavní quest nebo story quest jsme dostali až po roce. Nebo kdy to bylo. Prostě je to Star Stable, no. To je vše, co na to můžu říct. Takže tohle bylo moje první video o Star Stable Online. Doufám, že vás bavilo. Pokud jo, dejte like, odběr a napište mi do komentářů, jaký je váš názor na tuhle hru a třeba jaký je váš nejoblíbenější kůň ve hře. Díky, že jste se koukali a uvidíme se příště v Jorviku. Ahoj!